Čau lidi, vítám vás u nového videa. No a jak už se dneska z názvu poznali, tak dneska si probereme apartman. Je to asi jedna z těch úplně nejzákladnějších věcí v GTA 5. A zároveň si taky myslím, že tady to bude, alespoň pro teď, poslední díl z naší série GTA 5 nemovitosti. Samozřejmě jenom do té doby, dokud opět Rockstar nevydá nějaký update, ve kterém se bude vyskytovat nějaká další nemovitost. V tom případě budeme samozřejmě pokračovat. No ale už to nezdržuju, pojďme se zrovna podívat na internet a apartmán si vlastně můžete koupit, pokud rozkliknete Money and Services a potom si jdete dolů a dáte stránku Dynasty 8. Tady dáte View Property Listing a tady už potom máte na výběr všechny apartmány, které si můžete koupit. Všechny vypadají jakoby stejně, jde fakt jenom asi o tu lokaci a pak si tam můžete samozřejmě měnit i vzhled, jak to bude vypadat vevnitř, to si taky ukážeme. Tady máte teda samozřejmě cenu, máte tady kde se vyskytuje a tady máte i kolik, kolika místnou garáž vlastně je, si s tím vlastně zároveň kupujete. Takže tady si třeba ještě můžete rozkliknout high end, to jsou takový ty nejvyšší, takový ty mrakodrapy, jak určitě znáte. Pak medium, low a nebo new. Můžete si to jednoduše takhle rozdělit. Tady ty popravdě se mně strašně líbí. Tady ty řekněme, ne ty low end, ale spíš tady ty medium. Ty jsou docela v pohodě, mě se celkem líbí. Máte tam vlastně 6 místnou garáž a pro ten začátek to určitě stačí. Ale já si myslím, že pokud si teda budete chtít koupit nějaký lepší, tak jednoznačně asi můžu doporučit tady ten, který vlastně úplně úplná většina lidí v GTAčku. A když na to teda kliknete, tak tady můžete dát select interiéry a vlastně jednoduše si tady můžete vybrat už nějaký před, jako předpřipravený od toho Rockstaru a můžete tam tady takhle nahlídnout, jak to vlastně bude vypadat. Je to fakt jenom vzhledová stránka a nic navíc za to ani neplatíte myslím. A každopádně to asi není to jakoby proč máte, nebo proč si vlastně vůbec kupujete ten apartmán. Kupujete si ho úplně z jiného důvodu. A to, bylo, to jsou vlastně hajsty, které skrz něj vlastně můžete zapínat. Každopádně bohužel tyto hajsty už nejsou moc rané protože byly jednoznačně nahrazeny Casino Heistem a Doomsday Heisty, takže prostě už to není to, co bývalo. Já si pamatuju ty časy, kdy prostě každý, ale úplně každý, chtěl tady ten apartman, který mám já, tady ten high end, ten za milion 100 tisíc dolarů, úplně každý ho chtěl a kdo ho neměl, tak byl úplně out. A každý vlastně dělal ty Heisty a jediný, co se řešilo, tak byly Heisty a dělali se Heisty, případně nějaký kontakt mise. A to je fakt jako asi všechno. Takže tady ty doby už jsou dávno pryč, dneska máte strašně moc možností. Každopádně pojďme si to tady teda projít. Když se teda spawn vejdete dovnitř, tak budete pravděpodobně někde tady. Samozřejmě rozmístění všeho se může odvíjet od toho, jaký vlastně interiér jste si zvolili už tam na začátku. Já mám tady ten červeno bílej, protože se mi docela líbil. Tady potom máte nějakou svoji kuchyň, samozřejmě nic z toho nejde používat. Každopádně jediný, co tady můžete, tak je, že si můžete nalít víno, anebo nějaký zeleně, zelený, juice, green juice se to jmenuje. Tady potom můžete koukat i dalekohledem, pokud se nepletu. Můžeme to klidně zkusit. A nevím, co se stane, asi jsem to ještě neskoušel. Aha, a normálně prostě můžu si to jednoduše přiblížit a můžete třeba někoho špehovat na zahradě. E, no tak to je úplně úžasná věc, jako nepřijde mi to nic, jako co byste asi časem používali. Každopádně tady pak máte obyvák, máte tady bong, máte tady nějaký nějaký časopisy, nevím co všechno, nejde to používat. Jediný co, tak si tady můžete sednout a koukat na televizi, vlastně se loknout a ta hra vás potom nevyhodí. Tady když půjdeme takhle dál, tak tady dole vás se jít nedá, pak když půjdete sem, tak tady potom máte vlastně ložnici, ve které se budete probouzet, pokud dáte M a dáte si tady spawn location a tady a dáte si to na Apartment Eclipse Stars a dáte APT a zatím budete mít název toho vašeho apartmánu, tak se tady budete spawnovat. Já osobně to mám v CEU, protože to prostě používáte asi nejčastěji a taky vám to zároveň doporučuju. Tady potom máte šatník, tady si můžete měnit vaše outfity. Když dáte outfity, tak tady už máte nějaké, které máte třeba uložené, takže když mám třeba uložený tady ty všechny, tak ty můžu si oblíknout kdykoliv chci i skrz vlastně tlačítko M. A kdybych si chtěl vytvořit nějaký nový, tak si tady vlastně můžu cokoliv vytvořit. Ale no mi to asi nepůjde, protože jak na sobě mám nějaký ten outfit, který je spojený, tak jo. jo. No a takhle bych si prostě mohl vytvořit, jaký chce outfit. A pak jednoduše bych šel sem, dal bych mezerník, takže Edit Saved Outfits. A tady bych si vybral místo, kterého bych chtěl vlastně ten outfit, který jsem vytvořil, přiřadit. Eee, a pak jednoduše dáte M, dáte Style a tady dáte... Outfit tady, já mám třeba, bych chtěl tady tu opici Tak teď mám tady to Jo a zase můžu zpátky a dám si tady to Je to samozřejmě na vás, můžete si to udělat jak chcete Další věc, kterou tady můžete dělat tak je, že si můžete zapnout rádio no, Takže vám tady po celém baráku pak bude hrát hudba Jako třeba v hautě. No a když půjdeme sem tak Tady máme vlastně koupelnu, kterou nemůžete využívat Každopádně opět pokud zapnete hru Tak vlastně se vaše postavička může třeba sprchovat. Samozřejmě tady máte možnost ty cash shower, každopádně nic, pokud vím, tak vám to nic nepřidá ani nevylepší. Takže je asi úplně zbytečný něco takového dělat. No a já si myslím, že tu nejdůležitější místnost jsme každopádně ještě neprošli. A je to tady ta. Na mapě, já ji teďka nemám zaplou, ale na mapě tam budete mít takový zelený nebo bílý háčko. A tady vlastně máte planning board pro jakoby všechny ty vaše heisty, které tady můžete dělat, pokud se nepletu, tak je jich pět, ale nechci kecat, myslím, že jich fakt je pět. Tady máte nějakou pracovnu, tady máte počítač, můžete se tady přihlásit na internet, úplně stejně jako přes mobil, takže osobně asi doporučuji používat mobil, protože je to rychlejší. Každopádně, když dáte Ečko, tak já, protože tady teďka mám zapnuté finále toho heistu, jak se jmenuje, sakra, ano, tam to je The Pacific, The Pacific Standard Job, tak mám zaplé finále a vidíte tady, jaká je odměna celková a potom, když se vám připojí hráči, tak určíte, kolik procent chcete dát každému hráči a pak jenom to zapnete a jdete udělat ten heist. Samozřejmě každý ten heist musíte před ním udělat nějaké setupy, pokud se naplatu jich pět pro ty lepší, pro ten první, jako je Flisa Job, tak tam jich je pár, tam jsou snad jenom dva a to udělat i ve dvou lidech, ale na, takže vlastně na všechny, na všechny hajsty potřebujete alespoň 4 lidi. No prostě ne alespoň, vlastně potřebujete prostě 4 lidi a na Fleece Job, který je ten úplně první, tak tam vám stačí dva. No, tady potom máte takovou tu místnost, nebo takové to místo spíš, když pak zapínáte a volíte si, jak budete vypadat v tom hejstu, tak tady potom stojí takhle vaše ty postavy a vlastně tady si vybíráte, jakým autem pojedete a třeba co budete mít na sobě. Já si myslím, že tady teda opět jako máte rád. Jo. Každopádně, já si myslím, že tady to a, asi bude všechno pro tady ten apartmán. Takže se podíváme do garáže, tak na rychlo si myslím. Když půjdete ke dveřím, dáte Enter Garage, tak jednoduše sjedete výtahem a dostanete se do vaší garáže. Místa v té garáži určuje samozřejmě to, jaký apartmán jste si koupili. Na začátku jsem to ukazoval, takže tam vás vlastně potom máte třeba 6 nebo 10 místnou garáž. Tady máte zaparkovaná ta auta, jich tady moc nemám, protože většinu mám zaparkovanou v CEU. Tam mě to přijde celkově ta garáž hezčí, lepší, větší, takže asi to jsou ty tři důvody. Tady máte počítač, takže opět to, co na mobilu. Tady se můžete zapnout rádio, anebo se můžete podívat na telku. No a pokud půjdete tady do toho modrého kruhu, tak můžete vlastně editovat to, kde budou postaveny ty vaše ta vaše auta. Takže kdybych chtěl, tak jednoduše můžu tady toho najčárka třeba přesunout sem, ale je to úplně na vás, jak si chcete tady to nějak udělat. To. Tady potom ještě jedna věc, pokud si koupíte kolo, které můžete koupit na internetu, tak právě tady ho potom budete mít pověšené a můžete si ho vzít a projet se s ním. Samozřejmě do toho auta nastoupíte a rozjedete se a tím vás to vlastně vyhodí ven. No ale já si myslím, že už jsme si asi řekli všechno ohledně toho apartmánu. Jak jsem říkal, tak prozatím je to tady poslední díl série GTA 5 nemovitosti. Teďka uděláme sérii asi GTA 5 vozidla, hodně se o to píšete, takže rozebereme Torbite, MOC, Avenger a možná i opresory. Ale každopádně, jak už jsem říkal, tady to už bude pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste dokoukali až sem a doufám, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.